Jak jste už asi ode mě několikrát slyšeli, Void šampioni nemají skoro žádný lore, až na Belveth a Malzahara. Co ale třeba Rek'Sai? Její základní příběh obsahuje pouze pár vět. Píše se tam pouze, že Rek'Sai je nemilosrdný predátor, největší a nejnebezpečnější svého druhu. Provrtává si tunely v zemi a nečekaně útočí na svou kořist, kterou následně sežere. Její neukojitelný hlad přeměnil v pustinu celé rozlehlé oblasti kdysi slavné šurimské říše. Kupci, kočovníci i ozbrojené karavany jsou ochotni zajít si stovky mil, jen aby se těmto místům vyhnuli. Ovšem někteří mazaní bandité své nic netušící oběti do jejího loviště naopak záměrně lákají. Jakmile si tě Rek'Sai všimne, tvůj osud je zpečetěn. Nemáš nejmenší šanci na útěk. Je smrtí, která se k tobě řítí z hlubin. To nám teda o Rek'Sai moc neprozradilo, že? Existuje ale jedna povídka, která hezky popisuje, jaký teror dokáže Rek'Sai způsobit v šurimských pouštích. Šest chlapců a jeden velbloud. Přičemž nahradit ty chlapce bylo levnější. Někteří byli sirotci a uprchlí otroci, ale většina z nich jich byla zavržená. Náctiletí, které opustili jejich rodiny, neboť si je nemohli dovolit uživit. Jaheje už nejedl několik dní, když mu Šahíb nabídl práci. Překročit Sai Kalik se pokoušeli jen opravdu ti zoufalí, ale ti, kteří měli alespoň nějaký skromný majetek, si chtěli najmout Šahíba. Jaheje se podíval přes ohniště na staršího chlapce. Šahíbovi na tvářích zůstalo pár malých trsů vousů a hlas už mu při mluvení neskřípal. Jen málo chlapců přežilo přecházení přes poušť déle než pár let. Nikdo už to nechtěl dělat, jakmile si vydělal trochu peněz. Nikdo až na Šahíba, který přes Sai Kalik přecházel skoro 10. rokem. Šahíb zahvízdal a ostatní chlapci se mu seběhli u boku. Ukázal jim, jak si s nohou seříznout mozoly. Musíte cítit každý krok, nakázal jim. Začněte u palce, pak chodidlo pomalu pokládejte, dokud nedošlápnete na celou nohu. Teprve až pak přeneste váhu ze zadní nohy. Postavil se a předvedl jim, jak dělat dlouhé tiché kroky. Cvik, vysvětlil. Kdyby velbloud kráčel moc pomalu, prozradil by naši přítomnost. Musíte být tiší a musíte být rychlí. Jahejovi první den nohy silně krvácely, málem tou bolestí omdlel. Když karavana zastavila a země se ochladila, dlouho cvičil. 4. dne byla bolest tak silná, že se musel zakousnout do kusu kůže. Šahíb mu jeho techniku pochválil. Když ji Šahíb ukazoval ostatním chlapcům, smál se. Sledujte, řekl, Jahej je tiší než já, hýbejte se jako on. Každý jeho krok je lehký jako myší a dlouhý jako gazelí. Ano, takhle můžete Sai Kalik přežít. Jaheje, který toužil po chvále toho staršího chlapce stejně jako po výcviku, který potřeboval k přežití, ho brzy začal všude následovat. Sledoval, jak Šahíb odpočíval s jednou nohou ve vzduchu, obtočenou kolem do země zabodnutého kopí. Sledoval, jak Šahíb každé ráno hlavici kopí převazuje, aby na něm třásně vlajky vždy vlály jako listy pouštní palmy. Sledoval, jak Šahíbovi oči systematicky prohledávali poušť, stále a dokola, a zastavili se jen tehdy, když je kvůli spánku zavřel. Dorazili po 2. měsíci. Z vrcholku dun Jaheje zhlédl na kostru mrtvého boha. Nikdo nevěděl, čím ta příšera byla, když byla živá. Ale její obrovitá žebra trčela k nebesům a každé z nich vrhalo stín, který zahalil celou karavanu. Její kosti znamenaly, že vstupují do Sai Kalik. Severané Sai Kalik nazývali moře kostí, ale to byl chybný překlad. Jájíské kmeny nikdy žádný oceán nespatřili. Slovo Sai lájiští používali pro písečné pláně a volné seskupení kamenů, přes které se chodilo pomalu a bolestivě. Znamenalo to, že země je provrtaná tunely. Znamenalo to, že tady loví Ksersai. Znamenalo to, že pod pískem číhá smrt. Skupina chlapců, kteří za sebou táhli starého velblouda, vyrazila za rozbřesku. Před karavanou měli náskok půl dne cesty.
Jaheje našel první noru druhý den a zamával svou signální vlajkou. Šahíb k němu zlehka přikročil. Opatrně se k díře přiblížili a zastavili se tucet jardů od ní. Otvor nebyl větší než meloun, ale vycházely z něj jedovaté výpary. Šahíb vyslal jednoho z chlapců, aby karavanu přesměroval jinudy. Jaheje se podíval zpět a zeptal se Šahíba: dokážeme zabít takhle velkého Xerxaje? Šahíb se poškrábal na bradě a odpověděl: kůže jim věkem tvrdne. Pomalu se mu na tváři rozlil pyšný úsměv. Minulý rok jsem zabil jednoho velkého jako šakal. O velblouda jsme přišli, ale zabil jsem ho. Jaheje se usmál a užíval si chvástání svého učitele. Zeptal se: existuje Rek'Sai? Šahíb se otřásl a jeho nálada náhle zhořkla. Já ji viděl, ale dřív, než se Jaheje na slavnou šelmu mohl vyptat, Šahíb se narovnal a řekl Jahejovi, aby šel dál. Plížili se kolem díry v zemi, poslouchali, vyčkávali, sledovali obzor a hledali jakýkoliv pohyb. Když Jaheje poprvé zaslechl zvuk poplašného zvonu, chvíli to trvalo, než mu došlo, co to znamená. Něco se k ním blížilo zezadu, z východu. Tak moc se soustředil na hledání skrytých děr, že zapomněl sledovat obzor. Velbloud zahýkal a Jaheje pátral po signálních kopcích ostatních chlapců ze své skupiny. Na hranici svého dohledu viděl 3 jejich vlajky. Opět zazvonil zvon. Chlapec, který Xerxaje spatřil, chtěl nyní pomocí zvonku příšeru zmást. Jaheje musel velblouda odehnat karavaně z cesty směrem k hlídce. Za předpokladu, že hlídka nebyla zabita, by Xerxaj měl jít za velbloudem pryč od karavany, což by hlídce otevřelo bezpečnou únikovou cestu. Jaheje viděl, jak k němu Šahíb běží. Vyzáblý dorostenec zanechal tichého nakračování a utíkal k velbloudovi a Jahejovi jako o závod. Když se za Šahíbem náhle objevil oblak prachu, upustil své kopí. Jaheje utíkal k obrovskému zvonci, který měl velbloud na sobě. Strhl jej na zem a udeřil do něj vší silou. Zvuk, třeba že tlumený zemí, ho praštil do uší. Nepřestával být, ale oblak prachu, který pronásledoval Šahíba, svůj směr nezměnil. Každou vteřinu se přibližoval. V tu chvíli se zdálo, že Šahíba předežene. Místo toho, aby utíkal nebo uhnul, ustrnul na místě a vykřikl: nehýbejte se! Ostatní chlapci stáli tak nehybně, jak jim to jen jejich těla umožnila. V tom samém okamžiku se starý velbloud rozeběhl. A pak, než kdokoliv stačil cokoliv říct, je udeřil praskot energie jako rána pěstí. Vlasy na Jahelově zátelku se naježily. Je blízko, zašeptal Jaheje. Ne, varoval ho Šahíb. Není blízko, je velký. A Jaheje vůbec poprvé na tváři staršího chlapce spatřil skutečný strach. Šahíb sledoval poušť, jestli neuvidí ploutev, oblak prachu, cokoliv. Pak odhadl vzdálenost. Karavana je příliš daleko. Jestli půjde potom velbloudovi, můžeme to stihnout k těm skaliskům. Jaheje se zoufale otočil a hledal skrytou příšeru. Kde je? V dálce slyšeli, jak velbloud zahýkal bolestí. Výkřiky zvířete náhle utichly. Co by dokázal zabít velblouda tak rychle? Zeptal se Jaheje. Šahíb ho postrčil kupředu. Musíme se dostat k těm skaliskům, naléhal. A tak se dali do běhu. Když jim Šahíb řekl, aby se zastavili, zastavili se. Když jim naznačil, aby kráčeli potichu, kráčeli potichu. Jaheje mohl jen doufat, že Šahíb viděl to, co on ne. Ale zdálo se, že se jim černá skaliska vzdalují. Bylo jedno, kolik kroků udělali. Stále se jim nemohli přiblížit. A tak se dali do běhu, zatímco oblaka zahalila slunce a poušť zčernala. Utíkali a vítr zametal jejich stopy. Utíkali a věděli, že je Xerxaj za nimi. Věděli, že slyší každý špatný krok, každé zaškobrtnutí. Utíkali a věděli, že je sleduje a že se s každou jejich chybou přibližuje. Když to Jaheje spatřil, vypadalo to jako obří ústa vytesaná do skály, ze které hrozivě syčely výpary. Otvor do nory byl tak velký, že i kdyby stál vzpřímeně, byl by do něj dokázal vejít, aniž by musel sklonit hlavu. Rek'Sai, zašeptal ve vyděšeném úžasu.
Když se otočil, uvědomil si, že všude kolem nich byla černá skála prolezlá obřími chodbami netvora. Xalí vyslovil tu strašlivou myšlenku, která jim všem došla. Ona se dokáže provrtat skálou. Útesy, které považovali za své útočiště, byly vlastně Rek'Sajiným doupětem. Měli bychom se vrátit a zkusit se dostat ke karavaně, navrhl Xalí. Jestli chceš, tak si to zkus, odpověděl Šahíb. Můžeme našlapovat potichu. Den cesty, upozornil ho Šahíb. Dokážeš jít nehlučně celý den? Co budeš dělat, Šahíbe? Zeptal se Jaheje. Jestli se vrátíme, umřeme v Sai Kalik. Já půjdu dál a budu se modlit, že nade mnou někdo bdí. Xalí se zeptal, kam tohle údolí vede? Nezáleží na tom, kam vede. Je to naše jediná možnost. Opatrně kráčeli podél útesu. Vstoupili do větrem ošlehaného údolí a doufali, že brzy dojdou k nějaké vodě. Vyhýbat se obřím dírám v zemi bylo nemožné. Všichni chlapci se v duchu modlili, aby Rek'Sai místo nich uslyšela a pronásledovala vzdálenou karavanu. Jak se slunce nakrčilo nad okraj údolí, odhalilo opuštěnou překážku, která proti ním stála. V kaňonu nebylo možné jít tiše, protože jim pod nohama praštěly kosti. Zvuk každého kroku se ozýval dutou mrtvolností. Vynořila se ze skryté nory za nimi, která se tvářila jako slepá. Jahejovi se vše rozmazalo. Zpátky, vykřikl Šahíb na ostatní, postavte se po větru. Pro Xalího to varování přišlo příliš pozdě. Tvor chlapce stáhl dolů jako vlk, který skočil po myši. Jeho obrovité tesáky Xalímu přesekli páteř a zabili ho dřív, než stihl vykřiknout. Rek'Sai se tyčila nad Jáhelem. Byla dvakrát tak vysoká jako on. Její mocné přední končetiny se pohybovaly na všechny strany. Za tělem se jí táhl pijavkovitý ocas, mnohokrát větší než aligátor. Její dlouhý jazyk se zvedl, zakolébal se jako tančící kobra a zavětřil. Jaheje cítil, jako každý sval v těle bolestivě nabádá k pohybu. Stále jako přimrazený, zatímco se k němu obrovský Xersai otočil. Vnitřnosti mu pokrývaly tvář bez očí a obrněný zobák. Rek'Sai byla ve své hrozivosti tak cizozemská a dokonalá, že Jaheje cítil, jak se mu ústa úžasem otevřela do kořán. Chlapec sevřel hůl svého kopí, ať si byl jistý, že kdyby zaútočila, nedokázal by její kůži probodnout. K zemi, vyštěkl Šahíb. Všichni chlapci si lehli na zem, zatímco Rek'Sajina ploutev tepala chorobně zelenou barvou. Jaheje cítil, jak nad ním praská neviditelná magie. Xersai se obrátil ke vzdálené karavaně. Znovu zavětřil jazykem a odhadoval vzdálenost. Náhle se ploutvy vrátila původní nachová barva a tvor stáhl Xalíovo tělo sebou do nory. Kromě kaluže housnoucí krve a Xalíovy nepřítomnosti po té velké stvůře nezůstala ani stopa. Šahíb šeptem zavolal k pohybu. Přeživší se tiše vytratili hlouběji do kaňonu. Nikdo nemluvil. Temný kámen, provrtaný dírami, jim sebral schopnost mluvit, plakat, truchlit. Když se vymanil z kouzla, přemohlo ho vyčerpání. Jaheje se rozhlédl po stěnách kaňonu. Okamžitě si uvědomil obrovský význam toho, co je pronásledovalo a proč se Šahíb rozhodl jít dál. Od časů Omaha Azira, kdy kámen byl hlínou a Shurima se hřála ve slunečním svitu, zde Rek'Sai lovila. To údolí patřilo jen a jen jí. A všichni věřili, že Xersai žijí jen proto, aby žrali. Ale proč se zdržují tady? Řekl Jaheje nahlas. Náhle se příšera objevila, vyrazila ze země před nimi a vrhla se na Jaheje. Jaheje se přikrčil, zatímco se kolem něj Rek'Sai přehnala a její tělo zaslonilo slunce. Když přistála, její přední končetiny rozervaly půdu a ona zmizela pod povrchem. Nejmladší chlapec, Veskach, se ukryl ve křoví a gestikuloval na Jaheje, aby se přesunul blíž k němu. Přesně v ten okamžik se mu ústa otevřela hrůzou. Z Rek'Sajiny ploutve vyrazil puls temné energie a rozerval půdu, zatímco se vrhla směrem k Veskahovi. Půda praskla, jak ji svým tělem rozryla a vyhodila chlapce do vzduchu. Veskach dopadl na zem jako hadrová panenka, zatímco se obří ploutev hnala k ostatním chlapcům. Šahíb a Jaheje společně vyběhli z úžlabiny tak rychle, jak to jen dokázali.
Tvor se vrhl kupředu a pak zpomalil do rytmu, který odpovídal jeho klikatému pronásledování. Zatlačili je ještě hlouběji do údolí a odřízli jim veškeré únikové cesty. Tiché našlapování teď bylo k ničemu. Rek'Sai byla moc blízko a nezbývalo než utíkat. Když Kalebovi došel dech, Rek'Sai se ho zmocnila. Když to Šahíb viděl, zastavil. Sebral Kalebovou kopii a čekal. Vzduch kolem všude něj vířil a kroutil se jako odraz ve vodě. Co to děláš? Zeptal se Jaheje. Budu velebloud. Našlapuj potichu. Šahíb si prohlédl stěny kolem sebe. Řekni všem, co si tu viděl. Jaheje sledoval Šahíbův pohled. Nory rozdělovaly kamenné útesy za ním do vzorce vzájemně se protínajících kruhů. Z nich vytékala prazvláštní energie, černá jako tuš, která odkapávala jako lepkavá kapalina. A skrz tuto matici se kroutila a ohýbala nestlačitelná realita, neboť se do našeho světa chystalo vstoupit něco jiného. V tomto osamělém údolí se skrývalo skutečné doupě Xersaiů v podobě napůl vyhrabaného tunelu. Tunelu do jiného místa, které jakoby vypadalo z nočních můr, kde se tyto příšery zrodily a kde na dokončení této brány do našeho světa hladově čekaly ještě horší věci. Nezastavuj se, Jaheje, řekl Šahíb s unaveným úsměvem. Každý krok lehký jako myší a dlouhý jako gazely. Musíš přežít Sai Kalik. Jaheje se dostal až ke vzdálenému útesu, než uslyšel výkřik. Otočil se a opatrně našlápl přesně tak, jako to Šahíb učil. Z jeho učitele mezi tím nezbylo nic, než zvuk praskání kostí a žvíkání velké šelmy. Jaheje sledoval, jak Rek'Sai otevřela chřtán a vytáhla ze Šahíbova zničeného těla lepkavou kouli temné energie. Koule se točila, zatímco z ní odkapávaly na zem táhlé a lepkavé pramínky. A Rek'Sai ji zpracovávala do tvaru, který připevnila mezi dvě nory. Jaheje odvrátil zrak, pak se tiše otočil a jemně vykráčel z údolí. Jahejovi příští den došel pot. Cítil, jak mu vypralé oči drhnou ovíčka, rty mu natekly a pak bez krve popraskaly. Když mu svaly na lítkách sevřela křeč z dehydratace a on už nedokázal tiše našlapovat, upadl na zem a plakal. Plakal kvůli těm dnům, kdy hladověl, než se přidal k Šahíbově karavaně. Plakal kvůli tomu, že věděl, že ho rodiče odvrhli na místo jeho bratrů. Plakal kvůli Šahíbovi, prvnímu člověku, který se k němu choval vlídně. A s těmito posledními slzami se vyškrábal zpět na křečí sevřené nohy a postavil se. Věděl, že každým roztřeseným a unaveným krokem prozrazoval svou pozici okolním Xersaiům, ale Jaheje se trmácal dál. Když Jaheje dorazil k velké řece Renek a vyprávěl svůj příběh, jen málo kdo mu věřil. Ale brzy si všichni, kteří se pokusili překročit Sai Kalik s alespoň nějakým skrovným majetkem, chtěli najmout Jaheje. A Jaheje učil odvržené chlapce, jak si s nohou seříznout mozoly a jak tiše nakračovat. Učil je, jak přežít Sai Kalik a všechny své žáky varoval před příšerou jménem Rek'Sai. Děkujeme všem, kteří podporují náš kanál. Bez vás by to nebylo možné.